Kluky, blahopřeju k výhře 3-0 nad Jabloncem, ale předně první gól ve tvým prvním ligovém zápase za Spartu. To je něco, díky čemu se ti dneska bude asi usínat parádně, předpokládám. Děkuju za blahopřání. No, byl to sen. No, několikrát jsem říkal v rozhovoru, že ještě když jsem byl v dorostu, že můj největší sen je prostě dát na Spartě gól a slyšet, jak fanoušci volávají moje jméno a pomoc Spartě k vítězství, to je ještě o to krásnější. Ty už si naskočil do toho zápasu se Senderiske, dneska si šel do hry taky jako střídající hráč. Vyhovuje ti tato role Žolíka, že když se potřebuje útočit, tak ty jako ofenzivní hráč seš tam prostě od toho? Jo, asi jo, i minulou sezónu to bylo vidět, že moc jsem toho neodehrál, ale ty poslední minuty mi asi vyhovují, protože do té unavnější obrany se pro mě samozřejmě líp útočí a ještě když potřebujeme vyhrát, tak jsem si perem balon za druhým, určitě je to pro mě lepší. Vrátíme se k tomu gólu, to zakončení bylo hodně parádní, přesně takhle si to chtěl? No, přesně takhle obdřevna. Ne, tak včera jsme dělali zakončení a kluci se mi ještě smáli, že jsem všechno trefoval mimo, tak jsem rád, že to dneska vyšlo takhle parádně a hned z první střely to takhle krásně vyšlo. Jablonec dneska přijel na Letnou bránit a my jsme na to museli samozřejmě reagovat a v druhém poločase jsme v podstatě hráli se 4 útočníkama. Mimo tebe tam byl i Julda, Lafy, Šury. Já předpokládám, že tomuhle už se asi bránit nedalo, tomuhle tlaku. No, v té druhé půli vlastně, když už jsem tam přišel já, pak ještě vlastně Julda čerstvej, tak už to byl vážně velký tlak, ty balony 2 pne už lítaly. A první poločas bylo vidět, že oni ještě vystupovali, dostupovali nás a nemohli jsme tam pořádně dostat, ale postupně odpadávali a dostávali jsme tam víc a víc a tím, že nás tam bylo víc útočníků, tak byl ten tlak ještě větší. No a ještě k tobě, jak vyhlížíš zápas se Senderiske vzhledem k tomu, že bychom tě třeba mohli čekat v základní sestavě? Tak to vůbec nevím, tak je to určitě moje přání, ale to uvidíme všechno na trenérovi.